uzavřeném prostoru rekreačního střediska Vystrkov a Šturmov bude vybudováno celkem 15 chat. Chaty jsou schváleny, budou osazeny a upraveny vnějším vzhledem tak, aby nebudily dojem typové výstavby, přestože se jedná veskrze o tři typy budov. Chaty musí být světlé, jednoduché, účelné, s ekonomicky využitým prostorem a samozřejmě tím i levné. Celková hladina nesmí přesáhnout 200 až 300 tisíc korun československých na jednu chatu. Jedna z chat bude větší a nebude odpovídat typologii ostatních menších rekreačních budov. Objekt číslo 1 bude k dispozici soudruhu Novotnému. Velká chata pro soudruha Novotného bude situována na louce Šturmovky v prostoru bývalé hájenky. V prostoru číslo 1 nebudou umístěny žádné další chaty. Cena velké chaty nesmí přesáhnout 400 až 500 tisíc korun československých bez vnitřního vybavení.